na prvním místě Termes Robianová druhá a francouzka Fergaová třetí. Teď se ale chystá finále, které nás nesmírně zajímá. Finále s českou účastí a navíc s českou účastí, která má velkou šanci na zisk některé z medailí. Finále žen na 800 metrů. Tady jsou ale všechny závodnice v první dráze. Rakušanka Stefanie Gráfová. Ve druhé potom velice zkušená 32-letá Bulharka Peťa Strašilovová. Ne, pardon, to byla Maďarka Judit Vargalová. Tak přece jenom pořadatelé změnili nasazení do drah. Tady je třetí dráha Malin Everlafová ze Švédska. Ve čtvrté Lída Formanová, Česká republika, vynikající půlkařka, která trénuje s Jarmilou Kratochvílovou. Tady je Stella Jonchmansová z Nizozemska, spolu s Lídou Formanovou, jedna ze spolufavoritek tohoto závodu. A tady je Peťa Strašilová, tady je 32-letá Bulharka, která poběží v dráze číslo 6. Judit Vargalová naopak mladička, 21-letá závodnice z Maďarska. A tady si kamera našla Lídu Formanovou. Lída Formanová běží se velké finále. Před dvěma lety doběhla Lída Formanová na čtvrté místě. Tam vyhrála francouzka Jateová před Jonchmansovou a Mastěrkovou. Tady už je Lída Formanová jako jedna z velkých favoritek. Velice dobře si tam vede v té strkanici. Hala to je vždycky velké strkání. Navíc už jen to nejsou ani tak lokty, jako především ostny hřebíků na tretrách. Lída Formanová si ze svého semifinále odnesla několik šrámů na nohách, ale teď si vede velice takticky dobře. Drží si první místo. Lída Formanová vede. Teď se dopředu posouvá, vytáhla Švédka Malin Everlofová, ale Lída Formanová ji nepouští před sebe, nepouští k mantinelu, nepouští, aby ji mohla nějakým způsobem zbrzdit. Také Stella Jonchmansová musí obíhat soupeřky. Lída Formanová běží velký závod. Ještě dva okruhy, ještě 400 metrů zbývají do cíle. Lída Formanová postupně zvyšuje a stupňuje tempo. Lída Formanová na druhém místě, Malin Everlofová, třetí Stella Jonchmansová, Nizozemsko. Teď tam dopředu vyráží také vynikající Rakušanka Stefanie Gráfová. Ale Lída Formanová stále na prvním místě. Formanová, Everlofová, Jonchmansová. A do cíle zbývá 250 metrů. Bude tady zvonění do posledního okruhu. Zkouší to nastoupit Stefanie Gráfová. Už jenom čtveřice závodnic bojuje o medaile a Lída Formanová znovu zrychluje. Lída Formanová nastupuje Everlofové. Tam byla kolize, na kterou doplatila Gráfová. Je jasné, že bude mít medaily a Lída Formanová běží životní závod. Lída Formanová znovu zrychluje a Lída Formanová si běží pro zlatou medaili z halového mistrovství Evropy. Lída Formanová získává první zlatou medaili pro Českou republiku a svoji první velkou zlatou medaili. Lída Formanová v čase 2:02:30 ukázala, že už je tou velkou půlkařkou. Navázala tedy na ty medailové úspěchy, které jsme měli na téhle trati v minulých letech. Bronz Marie Ingrové z roku 66 ve tom premiérovém šampionátu, stříbro Zuzany Moravčíkové a zlato Mileny Matějkovičové z roku 1984. Její čas je stále rekordem šampionátu. Teď se k těmto velkým jménům přidává i Lída Formanová, která vyhrála zlatou medaili na trati 800 metrů. A my máme u mikrofonu trenérku Jarmilu Kratochvílovou. Jaké jsou ty první pocity po té, kdy Lída vlastně vybojovala svoji první velkou zlatou medaili? No, musím se přiznat, že jsem ještě taková jako rozechvělá, ještě nevím, co bych na to řekla, ale když Lída odcházela, tak jsem jenom říkala, že ta medaile na dosah a že ji tady nesmí nechat. Že se na tenhle ten den připravovala, nebo vlastně na tu hodinu, a
že teď je k tomu ta příležitost, jenomže v finále se běhá trošičku jinak a že nesmí se prostě někde zaseknout a musí jít třeba sama. No a Lída to splnila, takže díky za to, že předvedla dneska takový taktický závod, i když po tom včerejšku jsem nebyla moc spokojená, ale dneska ji musím jenom pochválit. Ve 24 letech Lída Formanová předvedla neuvěřitelnou taktickou vyzrálost. Takže